Davem u dalšího dílu. Dneska takový zajímavější díl o trošku. Vezu si nový kombajn, novou hračku na léto. Jedeme teda z Třeboně z UM servisu. Je to Tucano 440, stejný jako bylo předtím, minulý dva roky. Akorát teda předtím, že to byl 2.18 model. Tady máme policii. Snad nás nebudou zastavovat. Nevím. Dopravka. Nějaký chudák. Jsem to představil, to, předtím to byl model 2.18, tohle je model 2.19, takže novější ovládání, dotyková obrazovka, budu se s tím učit, zase něco novýho, jinak jakoby je to na stejný způsob všechno, akorát fakt to ovládání je jinačí, jediný co mi tady zůstalo stejný, tak je volant, řazení a ta páka, jinak teda jsem tak jako letmo koukal, tak je to odlišný, ale vypadá to pěkně, tak uvidíme, jestli se naučíme s tím, nebo nenaučíme. Jinak teda v Třeboni ráno jsme tam přijeli, přišel vedoucí, přišel servizák, dostal jsem takový rychlokurs, školení, co a jak to je z boku, z jednoho, druhého, ze zadu, lišta, co tam je novýho. V kabině teda, že se zhruba, že jo, manuál tady mám si pak k tomu sednout, zkoušet si to, tak se budu asi odpoledne učit. Do toho mě čeká to ještě předělat na ty trávy teda, což teda bych vám taky asi natočil ještě, ať nenatáčím jenom cestu. Nějaký kolega. No, takže v tom UM-ku nám mi to takhle vysvětlili, že jo, zkráceně nemůžeme tam trávit celý den. Nějaké školení, od toho ani oni tam nejsou. Oni nám předali stroj, tak jeden, tamhle se mi objevil doprovod. Jsme vyrazili, jde to 25, takže cesta dlouhá, z Třeboně do Humpolce. Teď už jsme teda za Hradcem Jindřichovým, tak teď si myslím, že tak 2 hodinky ještě, 2,5 a budeme v Humpolci. Tak uvidíme, jak nám ta cesta uteče, nebo jak mi uteče. Teď jsme pouštěli kolonu, a během chvilky už se udělala další, tak naštěstí tady je pěkná silnice, tady můžou hezky předjíždět, nemusí se bát. Teda je to fakt kumblovka, ještě tady můžete vidět, že ještě je to zabalený karton na zemi. Jediný co tak, než jsme vyjeli, jak jsme strhli ty samolepky všude a ty nápisy, co oni tady mají, ty vysačky takový u toho novýho stroje. To jsme strhli, ať se to tady neblencá takhle cestou. Takže to je jediný, jinak pak teda budu muset ještě sundat ty obaly, vyhodit ten karton, dát si sem kobereček, vysílačku, poňavky, nějaký kraviny, to trošku vypadá. A budu doufat, že mi ho hned po sezóně zase neseberou. Tady třeba zůstane i další rok ještě. Tak uvidíme, to ještě daleko všechno. Jinak teda teď mě překvapilo mile, má to elektricky stavitelný zrcátka. To tam ten starý neměl, tohle vypadá, to se zdá fakt hodně dobrý. Člověk může naklonit, aby viděl na obrubníčky, aby prdel jak zadním kolem, když jede na kruhák. Až těch kruháků tady je po té republice celkem dost. Většina jich je hodně úzkých. Takže to bude takový pohodlnější. Jinak to já nevím, co bych vám k tomu zatím řekl. Jedu v tom chvilku. Tak nějak
trošku hůř jsem se dostával do kamery, ale našel jsem si ji tam, že se rád podívám na lištu, jestli ji tam furt ještě mám, protože v zrcátku v jednom ani v druhém ji nevidím. Takže kdyby náhodou mi spadla, tak abych viděl, že mi spadla, že ji tam mám. Že to bylo takový, jako to, je to jméno úplně jiný, jak je to dotykový. Jo, sice tady je kolečko a to, ale není to tak přehledný, nebo to, jak byl ten Cebis předtím. Tak nevím, jak se s tímhle zžiju, nebo nezžiju rychle. A uvidíme, fakt nevím jinak teď, co bych vám k tomu tak nějak víc řekl. Až pak budu v Humpolci, tak asi vám to ukážu podrobněji, co ovládání. Vyzkoušíme to všechno, že ho nasadíme lištu, vám taky ukážu, jak se tady pěkně nasazuje u toho klase lišta. A tak nějak asi bych vám to i ukázal, že co fakt kerej čudlík znamená. Teď za jízdy vám stejně nic víc neukážu, takže asi budu pokračovat, až dojedu do Humpolce. Cesta je dlouhá, prořímu 28. Uvidíme. Dobrý, takže zatím čau. Takže jo, takže jsme tady. Přivezli jsme ho na dvůr. Přivezl jsem ho na dvůr. Krásný tukánu. 440. Si můžete podívat. Jsem si tadyhle vzal už klíček. Takže to odeklujem. Koukneme na to tady odsaď. Tak jo. Jo, je to nový, navoněný, nablejskaný. Novinka, majstříček na vodu, na umytí rukou, moc dobrá věc. U toho starého jsme s kolegou z dílny vyráběli držáček, dávali jsme ho tam na druhou stranu na schůdky. Teď už to udělali teda oni sami tady. Další, co tady přibylo, tak je ta nárobka na volej, na mazání řetězu. Říkal servizák, že pokaždý, když se zapne vysejpání, tak vlastně tadyhle to dá impuls a tadyhle to vlastně šplíchne a namázne se to, takže šikovná věc, nemusí se furt smazat, stříkat řetězy. Jinak mazání to má klasický mazničky, tady to má vypsaný, jsou tam označený, kde jsou. Taky dobrá věc. Jinak nevím, co bych vám tak k tomu mohl říct ještě. Uvidíme, jak to bude držet. Tady vlastně se dostaneme k bubnu, když se zarve těch trav nebo v řepce nebo kdekoliv jinde. Tak vlastně tady z té strany a pak ještě z druhý. Jo, tadyhle vlastně na vytřásadla. Tadyhle vlastně máme kastlík, kde je pasa s nářadím a klíče a vlastně novinka, jsou tam ještě, je tam vlastně nějaká deska, pod kterou se dají dát žabky. Nebyly tam u toho, ty mám v garáži od starého kombajnu, tak si je sem pak dám, protože když náhodou na poli u kamen nebo něco, tak se může vyměnit. Šikovný. Takže tadyhle nám vlastně místo těch světel dali ledky, svítějí taky pěkně. Vypadá to hezky, takže já to zavřu. Jo. Tady vlastně, že ho jsme touchplev. Jo. Krásný, ty sejta. Jo, jak je to ještě nepoužitý, fakt je to pěkný. Třeba sadla, že ho máme. Tady jsou ven. Jo, je to teda ještě všechno manuální, ale už to zjednodušili, už se to všechno ovládá z této strany. Jo? Jenom se to odklopí, povolí, dá se to dolů, dají se tyhle ty schazovače slámy na řádek, na jedné, na druhé straně. Deska se překlopí, teď je zaplej drtič, drtíme málo, drtíme v podstatě jenom řepku, jinak sláma se nechává. Takže takhle se to sklopí dolů a může se drtit nebo dávat sláma. Tady jsme na druhé straně, takže tady máme jeden vejtah, druhý vejtah.
úrokoměr a výnosoměr. Moc dobrá věc. Filtr na naftu, pumpička. Jedna, druhá. Asi, nebo tohle možná jenom ozdušňová. Tohle bude pumpička. Taky jinačí. Jo. Zase řemeny. Tadyhle máme vlastně větrák na vzduch. Tadyhle to je v podstatě na to vyrovnání těch sej. A jestli nekecám teda, tím si nejsem jistý. Jo, tady vlastně řetízek, jo, tím nám to jde zpátky, že jo, tohle to je vlastně ten, co vrací, nevymlácený obilí. Jo, tohle ten je už co vede do bungru na vysypání. Tadyhle zase, když odendáme tenhle plech, tak tadyhle je zase k bunkru. Jo, takže, nebo k bunkru, k bubnu teda, abych se nepřekecal. Takže k bubnu zase, když se zarve, takže tam se nasadí takový klíč speciální, kterým se to může otočit. Neměli jsme ho, teď už ho máme. Loni mi ho kupovali na loňskou sezónu, naštěstí nebyl potřeba, ale je to dobrá věc, kdyby náhodou něco. Ještě koukneme nahoru. Nádrž na naftu, AD blůčko, jeden filtr, druhý filtr. Tadyhle máme speciální vejfuky na to spalování jejich slavný. Nádobka na hydraulický volej, chladič. Že ten se takhle odklopí do boku, vyfouká se. Chladící kapalina. Měrka na volej. Tam se dolejvá volej do motoru, kdyby to, že jo. Řídící jednotka. Taky ventily. Jinak to je takový asi zhruba stejný, že jo, alternátor. Jo. Turbo. Jo. Tady jsou ty hydraulické čerpadla. Mně jsem měl problém, tadyhle v tomhletom jednom se mi takhle odštíplo, bylo to prask, jak to stříkal volej, tak teď už to snad bude dobrý, uvidíme. Tam toho vlastně žilo najednou z ničeho nic a začalo to týct, takže se to hned řešilo, opravovalo se to, bylo to docela pružně opravený, já to zavřu. Tak jo. Tadyhle je teda odsavání z chladiče těch nečistot. Tak. Vrátíme zpátky. Tak. Tam se ještě dopředu dostaneme, když jsme tady vzadu u lišty. Tak vlastně, že jo, tadyhle jsou ty chráničky na to, na přepravu. Ty budeme muset sundat. Jo, klasický, že jo, přiháněčnek. Je to vario, nechá se to vysunout. Moc dobrá věc, jenom se vlastně tadyhle povolí. Tadyhle se to byto a sem se strčejí děliče na jednu na druhou stranu. Jenom je to tadyhle vlastně za to. Povolí se jeden šroub, vytáhne se celá tahle špička a dá se tam místo toho dělič. Když tu máme teda 680 vario na tomhle tom podvozku. Jo. Vlastně, že jo, nasadí se kardan, ten, elektrika, hydraulika a zajistí se to. Teď si to odjistím na jedné, na druhé straně z podvozku, tady máme zvedáky, taky už ten držák udělali líp. Stejně tam držela. Předtím to bylo jenom tady takhle přišroubovaný a pak se mi stalo, že se mi to uklepalo a spadlo. Tak teď to udělali už lepší, fakt to vypadá dobře. Takže jo, by bylo asi k té lišti tak zhruba všechno. Klasická lišta, vario. Jak teda tady máme šikma. Kinovej, neobouchaný laťky pěkný. Řemeny, přidaný jeden malý řemínek na odsavání prachu. Tady je ta elektrika, co se zapojuje na lištu.
tadyhle ještě dáme, jestli je vidět ta páka jedna, ta vrchní, tak ta vlastně se jenom takhle překlopí dolů a dá se tam jakoby taková, já nevím, jak bych to správně řekl, na taková jakoby klapka, nebo jak bych to správně asi definoval, na zimní ječmeny, aby tam nebyly ty fousy, že to jakoby je hrubší a líp se to odstraní. Takže máme tu klapku, to tam budeme dávat pak až pojedeme na ječmeny, na ty trávy, to není potřeba. Tady vlastně se můžeme podat potom vždycky do bunkru. Jo. Vysedneme. Je to nový. Jinak klasika, že jo. Vevnitř volant, blinkry, dálkový, že jo, tady pracovní světla, majáky, klimatizace, světla pracovnou po silnici, tadyhle kaslík na vodu, chlazení, rychlejší, že jo, pak je tady ještě lednička pod sedačkou, přejezd po silnici na poli, hydraulika vyplá zaplá, výstražní světla, řazení. 1, 2, 3, že jo, trojka je po silnici, dvojka, jednička na pole. Tadyhle vlastně, že jo, nastavíme si sejta, můžeme si nastavovat. Tadyhle si nastavíme větrák, tady si nastavujeme vzdálenost bubnu. Tadyhle si nastavujeme otáčky bubnu. Zapínání bubnu, zapínání lišty. A když chceme reverzovat lištu, tak takhle odkloníme a tady zmačkneme tenhle čudlík a reverzujeme si lištu. Předtím to bylo tady, že se to podrželo a reverzovalo se to. Tady to je ovládání k rádiu na telefon, i když je spárovaný. Tohle to je klasika, jako bylo u tam toho kombajnu, tady byl přepínač želva zajíc, tři polohy, že jo. Tak to je tady, jo, zajíc. Tadyhle je jakoby ten prostřední a tadyhle je želva. Jo, páka, že jo, klasika, dopředu, dozadu. Tady se nastavuje výška lišty, přítlak, že jo, tohleto, kopírace. Tady se nastavuje, tady se zapíná vysypání do bungru. Z bungru teda do vozu, tady se otvírá chobot, zavírá chobot. Tohle tady nemáme, ta nám tady je k ničemu. Tadyhle ze spoda čudlík, tím se může nastavovat buď naklápění lišty, anebo vysouvání stolu. Jo, na to musím ještě přijít taky, že jo, co tady jsou, no musím přijít, co tady jsou tyhle ty. Jo. Tadyhle to ještě si budu muset taky uchmátnout, co je zač, tohle to je na odvírání, zavírání bunkru, tímhle se zapínají děliče. Tohle to je pomalý vysejpání. To z toho z bunkru, to se zdá docela šikovný, to předtím nebylo. Jinak nevím, tohle budu muset ještě přijít na to. Tadyhle máme držáček na kafe nebo na pití. Jinak nevím, pojistky. Tadyhle druhý pojistky jsou na světla. Tadyhle vlastně, když to odklopím, tak tadyhle se... Jo, my to tady nemáme. Asi, tady už to není lednička, předtím jsem tady měl ledničku. Teď už je to jenom kaslík, tady jsem si normálně zapínal a vypínal chlazení. To mě teď překvapilo, to tady nemám, takže to asi nebude lednička, takže mám asi ledničku jenom tamhle nahoře. No nevadí, to se nedá nic dělat. Budu muset stáhnout ty igelity. Tadyhle teda je ten bunkr, tam se pláme, až ho odevřeme. Tadyhle teda ještě na zrcátka. Jo, tak já to asi nastartuju. Klíče máme. Se nám to načte, jak si neslumíme rádio. Je držák na telefon. Funguje asi jenom, když jsme na poli, když tam máme zařazenou dvojku, že takhle při té trojce ho tam nemám šanci dostat. Tak, nastartováno. Služba každých 10 hodin nebo denně, sej to zavřený. Tak jo, takže tady se jen tak v rychlosti.
si tam dvoječku, si zabrzdíme a něco si k tomu řekneme, takže adaptér, nastavíme si, že už ho máme zapojený, zaučíme ho, zaučím si ho vznětový motor, horní maximální otáčky a to, stroj. Tady vlastně máme, co máme, co chceme, a když to zapneme, aby to běželo, jo, tady vlastně si můžeme nastavit otáčky bubnu, mezeru na bubnu, separace, jo, nastavíme si sejta, jo, citlivost, tady si nic nenastavujeme, tady máme akorát citlivost, čištění, že jo, vítr, mezeru sejt a citlivost snímače, optimalizace výkonu, jasný. To jsou novinky, to člověk ani nezná. Tady vlastně, že jo, si nastavíme, nastavíme si tady plodinu, jakou chceme. Jo, máme tady v podstatě všechno možné, nás asi bude začínat trávama, takže kostřela, srha, jílek, uvidíme, na co se pojede první. Úlohy, že jo, zakázky, klasika, že jo, jako u starého kombajnu. Musíme si ji zapnout, aby nám běželo počítání hektarů. Jo, tady máme celkový počítadlo, denní počítadlo. Jo. Celkový počítadlo, provozní hodiny. Máme novinku, že jo, 6 motohodin skoro. Plocha 0, ujetý kilometry 93. Vzdálenost ujetá v pracovním, že jo, 0,0, no, že jo, to se... Jinak nic teda asi ne, to nemáme, no, servis. Tady si budeme nulovat ty hodiny, namazání a na to. Jinak tady ještě tady nám to ukazuje chyby, jaký tady jsou, že jo. Takže, když něco, že jo, jak se mi tady objeví nová chyba, já zavolám servizáku, řeknu mu tadyhle to číslo, to ID, a on podle toho bude vědět, co se stalo a co ne, takže podle toho vlastně, že jo, on mi bude moct poradit anebo přijet a opravit. Jo, nastavení displeje, jo, automatický jas, nepotřebujeme. Uživatelem definovaný zobrazení, jo, tady se nechá nastavit, co kde chceme. To si pak nastavím, až budu mít chvilku. Automatiky světel. Maják pro částeční naplnění. Nastavení audio, hlasitý. Jo, jízda na poli, jízda na silnici. Jo, tam se nechá nastavit, co kde chceme. Vstup kamery 1, tu máme ten zadek. Vstup kamery 2 nemáme. Základní nastavení, kilometry, tuny, hektary, litry. Jasný, víc nepotřebujeme. Informace, nevím, nepotřebujeme. Tady máme nádrž na naftu, tady máme nádrž na ADBlučko, teplotu, otáčky a rychlost. A tady máme vlastně jízdu na poli, vše mi hrozně líbí. Hektary, výnos, ještě si se musím dát ten, tu vlhkost teda, někam. Jo, tady máme vlastně na výnos, kilometry, zatížení motoru. Jo, tadyhle vlastně je vlhkost, jo, vlhkost. Výnos asi. Jo, jinak tady vlastně si necháme, můžeme kliknout na to a hned si ho můžeme nastavit. Kliknout si na sejta. Zase si je můžeme nastavit. Tady to nám nefunguje, protože to máme všechno manuální. Tadyhle si nastavujeme výšku lišty a vlastně přítlak, že jo, že to podržíme a to, takže to se nezměnilo. Jinak nevím, co bych ještě tak k tomu mohl ukázat, nebo nemohl. Spíš si teď ještě teda zapřahneme tu lištu. Vidíte, jak se tady jednoduše zapřahuje lišta a
to zatím ukončím, něco si nechám zase na další. Na další vlogy, protože těch vlogů z kombajnu pár bude. To se nemusíte bát. Letošní první nasazování lišty, že se mi nesmějte, protože se mi to určitě nepovede. A což tady je to dobrý, že jo, tady jsme na volném place, nikdo tady nejezdí. Maximálně nějaký auto, nějaký traktor, ale problém je, když se to pak v sezóně musí nasazovat třeba někde na silnici. A na silnici a za provozu a teď se člověk nemůže trefit, je nervózní, takže tohle je jednodušší. Přiháněč. Tak. Takhle vlastně funguje naklápění lišty a já si musím tady někde najít, jak se vysouvá stůl. Tady. Takže to bylo jednoduchý. Se ho vysunu. A můžu si to jít chystat na ty trávy. Takže si najdu před garáž, dám si tam ty držáky na ten pás. A pak už v podstatě si jenom nasadím pás, ale to je potřeba dělat, nebo je to lepší dělat ve více lidech. Nasazovat ho tam manipulátorem a aby někdo koukal, popojížděl, najížděl na to s kombajnem a někdo s tím manipulátorem to vlastně přizvedával, dával dolů a to. Taky se to dá v jednom člověku udělat, ale je to zbytečně zdlouhavý a náročný. Lepší, když jsou toho dva. Takže jo, ještě si odevřu bunkr, že ten budu potřebovat. Tam budu vyndávat ty plechy dole, co jsou na tom šneku, protože když jsou vyndaný, tak vlastně to semínko, jak je lehký, tak vlastně tam nechce padat podél těch plechů a je lepší, když se to vyndá na ty trávy. A tadyhle co je na tom šneku, takže ty plechy vyndám
a on ten šnek vlastně jak bere celý, tak to krásně odebírá, nemusí se tam líst nahoru a šťouchat to. Já nevím, co všechno ještě okolo toho, prostě je to fakt lepší ty plechy sundat. Takže jo, takže já se s váma pro dnešek rozloučím, jdu něco dělat. Můžete se těšit na další vlog, předpokládám, že už z kombajnu a strav. Takže se mějte a u dalšího dílu. Čau.